Dobrý večer. Vítám vás u prvního diskuzního večera Hádej, kdo přijde na diskuzi, který pořádá Masarykův ústav vyšších studií ČVUT. Teď už vlastně hádat nikdo nemusí, protože všichni vědí, že naším prvním hostem je pan Luděk Niedermayer, poslanec Evropského parlamentu za TOP 09 a bývalý viceguvernér České národní banky. Vítám vás. Dobrý večer, paní profesorko, je mi ctí. A já taky tady vítám kolegy z ústavu, naše učitele, členy naší vědecké rady, další zájemce z řad ČVUT, samozřejmě naše studenty a doufám, že i naše budoucí studenty, protože jsme pozvali i uchazeče o studium, aby trochu nasákli té vysokoškolské atmosféry. Já jsem Vladimíra Dvořáková, ředitelka tohoto ústavu a budu to dneska moderovat. Přesto dovolte mi pár slov k tomu cyklu jako takovému. Měl by to být cyklus setkávání se zajímavými lidmi z oblasti vědy, politiky, ekonomiky, kultury. Naším cílem je vrátit do diskuze slušnost a věcný obsah, který často chybí, i schopnost naslouchat druhým, reagovat na výzvy, které přináší nové technologie nebo vývoj ve společnosti. A v současnosti to probíhá online, což má své výhody, protože některé hosty bychom těžko do ústavu dostávali nebo těžko bychom hledali termíny. Ale já přeci jenom doufám, že od září bude možné, abychom takovéhle diskuzní večery dělali i přímo na ústavu v Dejvicích, na krásném místě a v krásné budově. Jak to bude dneska vypadat? Začneme podle i programu, ta témata jsou daná a byla na pozvánce, ale samozřejmě k tomu budou dílčí otázky. Vy sami můžete diskutovat i na chatu a pokud tam narazíme a bude trochu času na nějaký zajímavý dotaz, asistentka mi to přinese a já ten dotaz položím. Ale začneme hned, nebudeme to protahovat. To první téma je hodně závažné. Proč stát selhává? Ten stát selhává nejenom v současné pandemii a víme, že jsme se dostali do situace, kdy patříme mezi nejhorší státy, ale to selhávání není jenom nyní a jenom touto vládou, ale my jsme už zažili mnoho dalších selhávání. Možná ne nikdy v takhle velké krizi, ale když si lidé vzpomenou, jak se třeba přihlašovaly motorová auta z ciziny a jak tady nefungoval celý systém, nebo na drábkou sociální reformu, která skončila naprostou katastrofou, tak najednou se ukazuje, že prostě mnoho věcí tady nefunguje. A já jsem právě pana Niedermayera, kromě mnoha jiných věcí, který samozřejmě zná, umí, tak mě vlastně zaujal, že i na svých blozích, na aktuálně.cz se k té otázce i selhávání státu vlastně dostal. Takže první otázka, proč stát selhává? Já si myslím, že naším velkým problémem je, že ve státu nefungují jeho instituce. Ono je strašně jednoduché se tvářit, že vlastně ten problém například s pandemií je způsobený tím, že premiér špatně rozhoduje a ještě navíc k tomu špatně komunikuje, ale myslím si, že ten problém je mnohem hlubší. A bez toho, aniž bychom neměli nefunkční instituce, tak dokonce i vláda, která by si nepočínala příliš dobře, by podle mého názoru se do tak velkého problému nedostala. Já naprosto souhlasím s vámi, že to není fenomén nový, akorát ty desítky tisíc mrtvých, které máme díky nezvládnutí pandemie, prostě nelze přehlédnout. Ale uvědomme si třeba jenom to, že bereme už jako fakt, že prostě silnici nepostavíme rychleji než za 15 let. Bereme jako fakt, že máme postavenou polovinu Pražského okruhu a ta druhá se prostě nedá postavit, protože ty státní instituce nejsou schopny tu stavbu nějakým způsobem rozjet. Čiže myslím si, že těch problémů je mnohem víc a ta pandemie to pouze ukázala způsobem, který nelze přehlédnout a já se jenom bojím, aby nedošlo k tomu, že vlastně se budeme domnívat, že celý ten problém naší země, který se už táhne podle mě poměrně dlouho a vede k určitému zaostávání. Ta pandemie s nadsázkou ukázala, že zatímco jsme si mysleli, že soutěžíme s Rakouskem, tak pravděpodobně se snažíme jenom být lepší než Rumunsko a nic proti Rumunsku, jenom to beru jako nadsázku, protože je to jedna z nejchudších zemí Evropské unie. To znamená, že jenom to, že třeba vznikne jiná vláda, který bude mít větší respekt pro
k demokracii, bude mít lepší hodnotové zakotvení a budou v ní třeba lidi, kteří budou kompetentnější, tak se obávám, že to samo ten problém nevyřeší. Když si vzpomeneme v minulosti, jako ne, že bych to pamatovala, i když pamatuji hodně, ale když vznikla Československá republika, Peroutka psal budování státu. A to je věc, která si myslím, že tady se vůbec jako nepřišla na přetřes, že právě ty funkční instituce, vyvažování moci, kontroly moci, zodpovídání se, to, že je jasné, kdo za co nese odpovědnost. Ale to, co jsme si ukázali vlastně i letos v průběhu nebo během toho minulého roku kolem pandemie, kdy vlastně jako by stát nebyl vůbec připraven na některé otázky. Svolání krizového štábu nebo otázka pandemického zákona, který se prostě neupravoval a trvalo to všechno hrozně dlouho a ty důsledky skutečně neseme vlastně dodnes. Já bych šla možná trochu k jiné ještě otázce, protože hodně se hovoří o tom v souvislosti s rostoucím schodkem státního rozpočtu a to přece jenom je možná i vaše parketa. Hodně se hovoří o rozvratu státních financí. Myslíte, že se to dá takto označit? Podobně zadlužené jsou třeba i jiné země. Bude Česká republika se z toho dostávat hůře než třeba Německo? Co může dělat Česká národní banka? A jak to souvisí s těmi institucemi, o kterými jsme hovořili před chvíličkou? Určitě ten stav není takový, aby budil obavy. Když se podíváme na úroveň našeho dluhu, tak i v případě, že nezvládneme dát ty naše finance do pořádku tak rychle, jak by bylo potřeba, řekněme v horizontu 4-5 let, tak se dostaneme někam pod 60% dluhu k HDP, což je hodnota, za kterou by spoustu evropských zemích byla vděčná. Ale myslím si, že co je na tom nejvíc šokující, je ta dynamika té změny. My jsme, a musím říct, že to bylo drahé a dokonce jako ekonom zpětně bych řekl, že možná to bylo až příliš drahé, jsme opravdu velmi urputně od 90. let drželi velmi nízký dluh. A přitom ekonomové tomu asi rozumí, ty země, které jsou zaostalé a které nemají prostě například infrastrukturu, tak pro ně vlastně dočasné navýšení toho státního dluhu, pokud umí ty peníze investovat smysluplně, není vůbec jako špatná ekonomická volba. Nicméně ta naše preference vždycky byla pracovat jako opravdu s nízkým dluhem. A nám se podařilo opravdu ten dluh udržet. A teďka najednou, a vlastně to začalo v roce 2019, dochází k obrovskému zlomu. A opět v dnešní situaci, když si řekneme, že třeba letošní deficit bude kolem 8% HDP, tak to není šokujícně vysoké číslo. Takových deficitů bude po Evropě poměrně hodně, možná dokonce budou i deficity vyšší. Ale to naše specifikum bude v tom, že jenom poměrně malá část tohoto deficitu bude tvořena těmi věcmi, které souvisejí s tou pandemickou krizí. A to jsou dvě. Jedna říká se tomu takzvaný automatický stabilizér. To, že ekonomika sama o sobě se dostane do recese, to má velmi ošklivý dopad na státní rozpočet, protože mu chybí příjmy a někdy mu rostou i výdaje, například tím, že platí vyšší náklady na nezaměstnané a tak dále. A druhá věc, která v této krizi nastala v rozsahu, který nemá v historii období, je, že státy, a podle mě zcela správně, se rozhodly té ekonomice pomoct, aby překonala tu krizi, a to znamená rozjeli ty obrovské protikrizové programy. No a teďka, když se podíváme na nejnovější prognózu Ministerstva financí, protože já nechci spekulovat o svých číslech a nemám už kapacitu mít ty čísla dostatečně kvalitní, tak Ministerstvo financí čeká, že i poté, co vlastně překonáme ten ekonomický pokles, i poté, co možná ještě budeme vlastně pomocí státních výdajů podporovat tu ekonomiku, aby se dostala do toho oživení, tak i poté budeme na schodku přes 300 miliard korun. To je pro nás naprosto astronomická částka, která vlastně znamená, že během několika málo let úplně přepíšeme tu naši rozpočtovou strategii, která si myslím, že v tom dlouhodobém horizontu byla rozumná. Nenechat prostě ty státní finance uklouznout. A tady to uklouznutí je opravdu minimálně z hlediska těch našich zkušeností gigantického rozměru. A může v tom něco dělat Česká národní banka? A dělá v tom něco? Nebo jak vnímáte tuto instituci, která hraje vždycky velkou roli v každé zemi?
V tomto případě nemůže dělat prakticky nic. My jsme ještě v jiné situaci, než například je Evropská unie. V Evropské unii, protože euro je vlastně jedna ze dvou nejdůležitějších měn na světě, je to jednoznačně druhá největší rezervní měna, tak vlastně té měně nehrozí nějaká krize, nějaký propad. A proto si vlastně může Evropská centrální banka dovolit hrát roli někoho, kdo, oni neříkají, že pomáhají vládám financovat dluh, ale znamená to, že intervenují na trhu v okamžiku, kdy některá země eurozóny, kdy ty její úroky jsou prostě podle jejich názoru příliš vysoké. A protože všichni vědí, že tohle je centrální, Evropská centrální banka je ochotná toto dělat, tak vlastně to vede k tomu, že ty úroky se drží hodně při sobě. Výsledkem toho je, že například ještě před pár dny, když ECB zveřejnila data za březen, tak slovenský desetiletý úrok byl pod nulou. Byl to záporný úrok. Úrok Řecka byl toším 0,5%, zatímco český úrok postupně šplhá ke 2%. A to je proto, protože naše centrální banka se musí dívat na více věcí než Evropská centrální banka. Musí se dívat na inflaci a musí se dívat také na stabilitu kurzu, protože výkyvy kurzu jsou něco, co nejenom rozkýve ekonomiku, ale když kurz by propadl, tak to samozřejmě povede k inflaci. A taky centrální banka musí respektovat to, že naše země má takzvanou kreditní prémii, která prostě navyšuje ty úrokové sazby. No výsledkem toho je, že když se podíváme na nějaké ekonomické ukazatele, tak my si stojíme stále ještě lépe než Slovensko, tak Slovensko na svůj dluh platí toho 0,5% a my podle těch minulých dat jsme platili 1,9. A znamená to tedy, že i do budoucna potenciál České národní banky vlastně zachraňovat něco, kdyby nám nedej bož něco začalo padat na hlavu, je mnohem menší než ta záchranná síť, kterou má pod sebou ekonomika Slovenska. Jasně, já vím, že vy jste příznivec přijetí eura, možná se k téhle otázce ještě dostaneme, ale k další věci, Národní plán obnovy. To je věc, která je velmi významná ze strany Evropské unie, umožňuje to vlastně najít a hledat vlastní strategii, kde myslím asi 200 miliard, které přibližně, které by mohla Česká republika vlastně použít na obnovu, na východ z krize. Máte pocit, že ten Národní plán obnovy je skutečně nějakým strategickým dokumentem, tak jak je teď připravován, který by mohl nastartovat tu ekonomiku? A možná ještě jednu otázku k tomu, která je specifická vlastně pracovištěm, na kterém jsem. Myslíte, že tam bude významná podpora vědy, inovací, těchto věcí, které by měly vlastně umožnit nastartování a dostat tu společnost trošku jinam? Mm-hmm. Jak paní profesorko, možná ještě to zdůraznil trochu víc, než vy jste říkala. Vy jste zmiňovala, že je to skoro 200 miliard korun, které bychom mohli použít, když to trochu jako parafrázuji na zásadní modernizaci naší ekonomiky. Ve skutečnosti to, co získáme z rozpočtu Evropské unie v následujících 6 letech, se bude blížit 1000 miliardám. Respektive bude to víc než 1000 miliard. Zatímco do evropského rozpočtu opět v těch našich dnešních cenách odvedeme 400 miliard. Čili to znamená, že vlastně my získáme navíc z rozpočtu Evropské unie 600 miliard korun. To je naprosto astronomická suma, která se, myslím si, docela těžko představuje. Kdybych to srovnal třeba s tím, kolik byl objem investic ve státním rozpočtu v roce 2019, tak to bylo nějakých 139 miliard korun investice ve státním rozpočtu. Čili to je opravdu obrovská suma, kterou bychom měli využít na to, abychom tu ekonomiku posunuli dál, a z mého pohledu vlastně ta Evropská unie, protože ty peníze Evropské unie nikdy nejsou peníze, tak jako tam třeba snil Andrej Babiš, které nám někdo dá na stůl a řekne, tak hele, hoši, dělejte si s tím, co chcete. On by německý daňový poplatník těžko souhlasil s tím, že vezme své peníze a přesunuje do Česka, Rumunska, Bulharska, Maďarska. On je tam přesouvá pouze za podmínky, že ty peníze budou smysluplně využity. Čili ten plán má definované jasné cíle, je to nějakých tuším 6 pilířů, má definovaný podíl, který se musí týkat klimatických investic, investic do digitalizace. Má velmi silný akcent na to, aby to prostě zásadním způsobem zlepšilo tu ekonomiku, ale tak
také vůbec sociální kohezi té společnosti a tak dále. Čili vlastně to zadání bylo docela jasné a jak se s tím ten náš stát srovnal, já nechci být úplně přísný, protože čtvrt hodiny předtím, než jsem se s vámi spojil, vlastně skončil první meeting parlamentu. Já jsem se dostal do parlamentní skupiny, která bude hodnotit ty plány a bude vlastně s komisí a s radou o tom pravidelně jednat. Čili mě to jako enormně zajímá, sledují jak tu přípravu toho českého plánu, ale obávám se, že ty plány nebudou úplně dobré ani v některých dalších zemích. A řekl bych to v zásadě tak, v tom plánu najdete věci, nebo aspoň v té verzi, kterou jsem viděl, protože vlastně každý týden se objevovala nějaká nová verze. Už to, že ta příprava rozhodnutí o tom, jak naše země bude investovat 200 miliard korun, probíhala naprosto netransparentně. Někde za různými zavřenými dveřmi, za přítomnosti lidí, o kterých nikdo nevěděl, tak to už je podle mě signifikantní a je to podle mě obrovská chyba. Ale vlastně ten výsledek se strašně těžko hodnotí, protože opravdu z týdne na týden jste dostala verzi, ve které, nebo jste získala verzi, nikoliv dostala, protože ty verze někde kolovaly v prostoru, které se od sebe opravdu dramaticky lišily. Určitě tam najdete věci, které jsou dobré. Mně se třeba líbí, že naše vláda si uvědomuje, že je potřeba zásadním způsobem nainvestovat do železnice, protože dostat lidi zjednoduše řečeno z aut na železnici je způsob, jak lépe pracovat s energií a snižovat emise. Je tam podpora kultury, je tam podpora vzdělávání a tak dále. A opravdu i některé ty programy vypadají dobře, pak jsou tam věci, které jsou fakt, jako, nedá se to říct jinak, než hrůzostrašný, které nemají absolutně žádnou logiku. Představa, že naší zemi zásadně pomůže to, když koupíme slovy 36 aut poháněných vodíkem a za nějakých mnoho desítek milionů postavíme 4 tankovací stanice. To je opravdu úplně absurdní plán. Předtím tam bylo také, že emise snížíme tím, že konvertujeme 50 lodí na elektřinu. To naštěstí už z toho vypadlo. Či to jsou věci, které jsou pouze nějaký ústupek nějakému lobby, které si chtělo také prostě na ty peníze sahnout. A pak je tam třetí část projektu, která mě taky jako hrozně mrzí. Je tam vidět velmi silná snaha, že vláda vzala investiční projekty, které by měla zaplatit ze státního rozpočtu a nyní je nechá proplatit od toho fondu pro rozvoj. A tím samozřejmě se to míjí tomu účelu, protože ten účel byl, že Evropská unie, bylo to strašně těžké politické rozhodování, se rozhodla, že ta krize byla tak vážná, že se rozhodla pomoci členským zemím, aby tu krizi rychle překonali. A to tím, že k těm penězům, které můžeme investovat z našeho státního rozpočtu, přijdou peníze z Evropské unie, které použijeme na dodatečné investice. A právě tím, vlastně dočetl jsem se tam někde, že vlastně použijeme na uhrazení nákladů rekonstrukce nějakých nádraží nebo něčeho takového. Jasně, to jsou zjevně projekty, které už běží. Což o to zateplování budov není tak špatné, jako zateplování budov na dráze, ano. Pokud je otázka, jestli vůbec někdo v nich bydlí, v těch budovách, nebo pracuje. Jasně, je to jako zase, jako není to systémová nebo strategická úvaha, ale je to jakoby takové záplatování některých věcí, že prostě rychle vím, že tadyhle to tam nějakým způsobem dostanu ještě nějakou dílčí věc, na které možná i někdo má zájem. Na druhou stranu u nás se pořád diskutuje inovace, souvisí to i třeba s univerzitou, jako snaha dostat nové technologie, inovovat věci, které jsou zde, ne všechny inovace jsou inovacemi, to už jsme také viděli, že někdy se věci, které již probíhaly, vydávaly za inovace. Ale na druhou stranu, není tam někdy problém inovace versus regulace? Mně se zdá, že někdy dostat se k těm projektům, realizovat ty projekty, tak mnohem více lidí nakonec se potřebuje na administrativu, než využití vlastně těch mozků, které dostávají nápady, jsou schopní dělat vědu, přicházet s tím. Evropa je často teda za toto kritizována, i když já potom mám pocit, že když to implementujeme na naše podmínky,
tak z toho udělám ještě další guláš, který jako tu logiku těch regulací ještě posune úplně jinam a vytváří potom poměrně nesmyslné způsoby hodnocení některých věcí, nebo lépe řečeno nedůsledné hodnocení a změní to celou logiku. Ale přece jenom ty regulace, není to příliš silné. Jistě. Myslím si, a dokonce i ti, kteří jsou fandové do toho, aby vznikla nějaká regulace, tak určitě najdou spoustu regulací, které by oni mohli zrušit a dokážou žít bez nich. Ale ty regulace vlastně vznikají nějakým demokratickým procesem. A to, co my stále nechápeme, je, že ta Evropská unie, to je opravdu jako unikátní útvar, který vlastně za jeden stůl dostal země s jinou historií, s jinou kulturou, s jiným stupněm rozvoje a taky s jinými třeba krátkodobými prioritami, nemluvě o tom, že samozřejmě s jinak postavenými vládami. A oni hledají prostě nějaký kompromisy. A ten kompromis nikdy není jako přesně to, co chtějí Češi. Ono to není, a to je spíš pro někoho vyčokující, není to obvykle ani to, co chtějí Němci, nebo není to to, co chtějí Francouzi. Jsou to prostě kompromisy. Ale to je vůbec obecná otázka, že prostě si uvědomit, že k té demokracii také patří to, že v okamžiku, když se podaří vytvořit nějakou většinu, která něco chce, co třeba ta menšina považuje za zbytečný, tak se to v té demokracii stane. Ale jinak samozřejmě já najdu spoustu případů, kdy si myslím, že Evropská unie přeregulovává, demokratickým způsobem, ale přeregulovává. Ale když se bavíme třeba o čerpání unijních peněz, tak ono je to trochu taky otázka slepice a vejce, protože právě to, jaké množství podvodů se děje kolem využívání evropských fondů v některých zemích, a my už v tom podle mě nejsme jako pionýrem. U nás je to unikum to, že je tam ta možnost toho zneužití nebo vytvoření vznik konfliktu zájmu mezi premiérem a čerpáním evropských prostředků, ale myslím si, že ten největší problém je teďka v Evropě někde jinde. A ty země, které vlastně jsou donoři do toho evropského rozpočtu, aby udrželi před svými občany to, že chtějí provádět to přerozdělování, protože je to společensky, ekonomicky racionální, tak prostě slibují, že se postarají o to, aby ty peníze nebyly zneužity tím, že se prostě to čerpání strašlivým způsobem komplikuje. Ale jinak musím říct, že velká řada věcí, které čelíte vy na univerzitě, když žádáte o granty nebo dokonce i evropské projekty, čelí tomu podnikatele nebo čelí tomu města a obcí, když investují evropské peníze, tak velká část toho je checkmate. Protože ta Evropská unie nepředepisuje, že budeme mít tři různý kontrolní orgány, které navíc jsou na sobě nezávislí do té míry, že když dva z nich řeknou, že je to v pořádku a třetí, že to je v nepořádku, tak je to prostě v nepořádku a tak dále. Mně skoro připadá, jenom poslední větu bych řekl, že když vzniká tenhle systém, že u moci musí být nějací libertariáni, kteří říkali, tak když někdo dostane peníze zadarmo, tak bude fakt trpět. Ono se jim to bohužel podařilo. Ale výsledkem toho je, že ti, a teďka budu mluvit jako hodně tak jako lehce a nekorektně, že ti, kteří ty peníze zneužili nebo nejeli dokonce ukradli, ti si s tím systémem dokázali poradit, zatímco ti, kteří by je využili mnohem smysluplněji vlastně na ten vysoký náklad toho systému, narazili a prohráli to s ním. A to je samozřejmě výsledek, který je prostě strašně špatný. Já právě jsem si uvědomila, že když přicházela ta zpráva o konfliktu zájmu, která se dotýkala teda i postavení pana premiéra, o tom teď nechci hovořit, tak tam byla jedna část, kterou, když jsem se dívala té anglické verze, co se dostala teda na veřejnost, tak tam byla část, které se moc novináři tady ani pozornost nevěnovali, a to bylo třeba jako opravdu způsob, jak se posuzují u nás některé projekty. Takže jako se setkali kontroloři s tím, že na dotaz je tento projekt inovativní a tam měl tedy expert říct, v čem je inovativní a tak dále, tak odpověď byla ano, tento projekt je inovativní. A mně to teda v tomhletom okamžiku opravdu přišlo, že se nedivím, že skutečně se to nelíbí tento způsob a je to otázka vlastně fungování toho českého státu. Tohle to v tomto okamžiku není problém Evropské unie, i když samozřejmě se můžeme vždycky bavit o tom, co je problémem nebo co problémem není, co je to česká verze, jak to ještě teda česká verze vylepší a udělá způsobem, který je ještě méně srozumitelný a právě jak prochází potom ten proces posuzování.
Ale přece... Jestli bych mohl k tomuhle jednu poznámku, myslím si, že hodně těch systém vlastně na začátku, ta myšlenka byla dobrá. Jednak stála trochu na tom, že ta státní správa nemá často expertízu, což je věc, která je realitou všude prostě. Žádný stát si nemůže dovolit platit všechny experty, které potřebuje pro svoji práci, protože by to bylo extrémně drahé a občas je dobré si je půjčit. Čili proto vlastně vzniklo zapojení nějakých nezávislých hodnotitelů, nezávislých expertů. Ale bohužel nedostatek kontroly nad tím systémem vedl k tomu, že ten výsledek byl přesně opačný, než měl. A že přes tady tyhle lidi se prosazovaly zřejmě ty nejdrsnější zájmy těch největších lobbystů. A všechno to bylo kryté tím, že nezávislý expert řekl, že tento toustový chleba je inovativní. A ten stát, a možná v poslední době dokonce i záměrně, nechtěl vytvářet žádný kontrolní mechanismus, kterým by si ověřoval, zdali vlastně ta původní, možná neúplně špatná myšlenka, nevede vlastně ke svojí karikatuře a k tomu, že vlastně podporuje něco, co určitě cílem toho systému nebylo. Jo, já jsem slyšel jednoho kolegu, který dělal zajímavý výzkum, kdy v souvislosti tedy vlastně se spoluprácí s malými a středními podniky a vůbec jako otázka, co je malý a střední podnik, tak najednou zjistil, že nezávislý expert obvinil ten malý střední podnik, že je zadlužený, ačkoliv vůbec zadlužený nebyl a bylo možné vlastně schodit věci tímto způsobem ze stolu. Ještě ale bych jednu věc chtěla položit, možná, že je to náročná otázka, ale než se dostaneme ještě k tomu demokratickému právnímu státu, velice často se hovoří o dodržování lidských práv, je to vnímáno jako jedna ze základních hodnot Evropské unie. A třeba v souvislosti s otázkou teďko obchodní smlouvy s Čínou, jak dalece se toto uplatňuje nebo neuplatňuje, nebo lépe řečeno vadilo problém třeba Ujgurů v Číně, ale obecně myslím, že pro mnoho lidí je důležitá otázka vlastně takového rovného přístupu, že v některých případech, a teď mluvím spíš o třeba celé západní civilizaci, některé věci nevadí a některé věci vadí, nebo respektive, když si vezmeme třeba vraždu novináře v Saúdské Arábii, jako ne, že by to vyvolávalo nějaké nadšení, byla tam velká kritika, ale neprojevilo se to v nějakých politicích a v jiných zemích se hraje ta hra trochu jinak, jiným způsobem se to hodnotí a někdy to má i možná souvislost a podezření, jestli nejde spíše o obchodní války, nežli o lidská práva, jestli nebo o samozřejmě geopolitické spojenectví, to je samozřejmě taky velice, velice důležitá věc. Jak dalece si myslíte, že je významné vůbec zdůrazňovat tu otázku lidských práv, pokud jde o ty obchodní vzájemné vztahy. Neznamená to, že když se začnou přijímat sankce a jakoby ty země se uzavírat, tak vlastně se to ještě zhorší, než když je ta situace otevřenější, ty lidé mají více kontaktů. Jak se na to díváte, na tuhletu otázku? Tak myslím si, že v tom dnešním světě ta politická rozhodování na té nejvyšší úrovni prostě zohledňují těch faktů víc. A vy jste vlastně tři z nich určitě jmenovala. Jedna z nich jsou ty hodnoty, na kterých podle mě ta společnost musí stát. Je to jako určitý vodítko. Není to asi jediný vodítko a měla by to být nějaká kotva vlastně té společnosti. A pak jsou tam nějaké ty geopolitické zájmy, nějaké politické strategie a možná asi jsou v dnešním světě jako hrozně důležité. Je vidět, že v těch minulých letech jsme viděli, že v okamžiku, kdy například ty západní velmoci, které mají bezesporu potenciál být jednoznačně lídrem toho dnešního světa, když nespolupracují, tak situace obou nebo všech se dramaticky prostě zhoršuje. A třetí tedy, a je realita, že to tak je, jsou obchodní zájmy. A ty často se neprojevují úplně transparentně, ale já musím říct, že jsem občas šokován, jak silně. Čili toto je prostě jako ta realita, ale já osobně, a tady musím říct, že já čím dál tím víc si uvědomuji, jako jak moudrý a významný člověk byl Václav Havel, tak já vlastně stojím hodně na té straně, že není dobré vyměňovat ty hodnoty za ty aktuální dolary nebo eura,
a to čistě i z pragmatického důvodu, protože myslím si, že dlouhodobě rozvíjet obchod s někým, kdo nerespektuje základní lidská práva a kdo třeba akceptuje na své nebo provádí na svém území genocídu nebo nemá tam právní stát, vládne tam polokriminální způsob vládnutí s různými oligarchy a tak dále, tak já mám pocit, že ten obchod se strašně špatně rozvíjí. A dokonce je jako plný rizik. Já si vzpomínám, a to už je pár let, kdy Česká republika měla obrovskou, některé vlády obrovsky podporovaly obchod s Ruskem a s Ukrajinou před Majdanem. A teďka se podívejme, jak ten obchod skončil. Ten obchod skončil tím, že ho platí daňoví poplatníci, kteří kryjí náklady, které vznikly u institucí, jako je Česká exportní banka nebo pojišťovna EGAP. Protože ten vývoz byl tak rizikový, že se komerčně nedá realizovat. Stát ho pojistil za peníze daňových poplatníků a ty rizika, která souvisejí s tím, že ty země prostě úplně špatně fungovaly, se naplnily. A my jsme přišli jako o miliardy korun. Samozřejmě je zase naivní a myslím si, že Amerika se o tom přesvědčila, že exportovat svoje standardy do jiných zemí a říct, pokud nejste na našem standardu, tak vlastně děláte něco úplně špatně, tak to není podle mě jako realistická cesta. Ale myslím si, že tím úplným minimem by mělo být, že s rostoucí bohatstvím a rozvojem té společnosti se ty věci zlepšují. A v okamžiku, kdy se nezlepšují, jako je to například v Číně v případě Ujgurů, tak je prostě něco špatně. A myslím si, že v tuhle chvíli, když začneme zatím zavírat oči, protože ta firma tam teďka má kontrakty, chceme tam prodat vlaky, prodáváme tam letadla, naše firmy tam mají dceřiné společnosti, kde vyrábí auta, takže vlastně na ty Ujgury zapomeneme. Tak může dojít k tomu, že ta politická, ta hodnotová deviace, ta diference bude na to, jak pokračovat, že to jednoho dne vyústí v nějaký konflikt, který třeba přivede nějaké významné ekonomické sankce a potom ty ztráty budou obrovský. Čili podle mě úplný to minimum by mělo být jako za prvý je podle mě nehorázný, když evropský politik jede do Číny a o těchto věcech nemluví. To považuji za naprosto nehorázný tady tohle. A za to, že vlastně úplně se vzdává té naší podstaty. Ale či myslím si, že to je úplně jasný a hlavně mělo by tam být to zlepšování, nemělo by tam být to zhoršování. V okamžiku, kdy je tam to zhoršování, tak podle mě to spěje nejenom k tomu, že v té zemi ten život bude katastrofální a potom to má dva důsledky. Ta země například chudne, či jako obchodní partner není zajímavá. Nebo z té země prostě dojde k obrovskému odlivu lidí uprchlíků, kteří někde jinde jako destabilizují situaci. A nebo dojde prostě k nějakému politickému rozhodnutí, které prostě vlastně ten obchod stejně podřízne a výsledkem toho bude, že to nakonec zaplatí ty státy. Čili myslím si, že nejenom je správné ty hodnoty zaprvé za nimi stát, prosazovat je a usilovat aspoň o to zlepšení. A za druhý myslím si, že je to i pragmatický z ekonomického hlediska. Samozřejmě i z hlediska geopolitického mnoho lidí má obavy. Pokud by došlo k destabilizaci v Číně a představa teda množství uprchlíků v takhle velkém státě, něco, co je skutečně asi jako takovou černou můrou. Jo. Ale nutnost těch hodnot vlastně asi... Říká se, že státy se udržují na těch hodnotách, na kterých fungují. My to můžeme říct, na kterých vznikaly. Můžeme toto třeba aplikovat i na Evropskou unii, která samozřejmě není státem, ale hodně se nyní diskutuje, jestli Evropská unie, když se podíváme dovnitř, nepůjdeme za její hranice, jestli Evropská unie tedy má vyžadovat určité standardy od států, zejména jde o právní stát, aby fungoval právní stát. Tam samozřejmě ta otázka je zaprvé, že tam chodí evropské peníze, které tedy si zneužívají různí oligarchové nebo je využívají pro něco, co nesouvisí s hodnotami Evropské unie. Ale jak se na tohle to díváte? Má skutečně, když se rozhoduje v Evropské unii o přidělování peněz, má otázka právního státu být vnímána jako ta zásadní? Podle mého názoru musí. Ale
A ten důvod je podle mě úplně jasný. V okamžiku, kdy přestane fungovat vláda práva, tak vlastně nefunguje nic. Nefungují úplně základní, teďka můžu začít u ekonomických mechanismů. Ekonomické kontrakty mezi firmami stojí za to, že existuje nějaké právo a že to práva se dá dovolat. My oba si možná trošku dovedeme vzpomenout ještě na 80. leta, jak to vypadalo, když tady tahle podmínka u nás nebyla naplněna. To bylo prostě katastrofální a frustrující. Když se přesuneme na úroveň občanů, nefungující vláda práva taky automaticky strašně rychle vede k nerovnosti. Že budou někteří, na které se zákony vztahují a jiní, na které se ty zákony nevztahují. Je to prostě okamžitá cesta k zahájení nějakého procesu rozpadu té společnosti. A je možná problém, že ne všichni si uvědomí, co vlastně ta vláda práva, nebo jak se to, že se opouští vláda práva, právní stát, jak se to vlastně projevuje. My jsme začínali hovorem o těch institucích. Není náhodou, že vlastně ten první útok, který jde v těch státech, kde vidíme, že se to opouští, se týká soudnictví, týká se to právě těch kontrolních mechanismů, postavení ombudsmana, vyvažování moci, zodpovídání se, dodržování a interpretace vlastně jako zákonů, ale i těch ústavních činitelů. To znamená, že najednou se někdo má větší pravomoci a interpretuje své pravomoci větší, nežli by ta ústava dávala. A mnoho lidí, kteří hájí vlastně tyto státy, tak často říkají, podívejte se, ale ta vláda byla demokraticky zvolena. Jakoby se zde používá ten minimalistický princip demokracie, to znamená, ano, jestliže někdo je zvolen, tak jako může vládnout a nemusíme se dívat na žádné další věci. Ale demokracie není o tom, jenom o těch svobodných volbách, a to ještě někdy můžeme vzhledem k vlastnictví médií o nich přemýšlet, ale není to opravdu jenom o těch volbách, ale je to právě na tom fungování těch institucí, na těch kontrolních mechanismech, na to, že ti, co jsou u moci, musí skládat účty z toho svého vládnutí, ale zároveň jsou tam i nastaveny principy kontroly. Já bych přeci jenom ještě teď už možná šla trošku jinam a dostala se k tématu, který myslím, že je vám velmi blízký. Jak vidíte naději pro zelenou politiku? Já si myslím, že stále více je to vnímáno jako prostě nutnost. A většinou to funguje tak, že ty věci se jako posouvají tak trochu od západu na východ. A my jsme tady, tohle je zrovna jedna věc, ve které my často hrajeme roli toho můstku mezi tím západem a tím východem. Takže u nás ještě stále existuje ve společnosti část lidí, kteří zpochybňují to, že máme velký problém s klimatem a že opravdu je nejvyšší čas, abychom s tím něco dělali. A myslím si, že to rychle mění, ale myslím si, že tady tohle poznání, že ten způsob, jakým využíváme ty zdroje, které země má, je neudržitelný, že to jako už, tam už téměř jsme, bych řekl. A nemáte strach, jestli... Když hovořím s mnoha lidmi, kteří mají skutečně vnímají tu nutnost i změny, vnímají ty rizikové faktory a podobně, ale najednou je trochu hrůza z té zkušenosti, která tady byla. Začnu hovořit o solárních baronech, o vlastně zneužívání finančních prostředků na to, že pod záminkou, že se jedná o klimatické změny, zase prostě se dělají věci, které jsou vlastně kontraproduktivní v něčem, že leckdy tedy jenom naplnění nějakého principu, který je ekologičtější, znamená, že ta uhlíková stopa je podstatně vyšší, než je potom ten efekt. A není to z toho důvodu, že by klimatologové nebo odborníci to takto říkali, ale že takto je to převedeno potom do těch politických a ekonomických rozhodnutí a toho, co se podporuje. Myslím si, že hodně lidí v České republice právě díky těmhletěm věcem je velmi rezervovaný ve vztahu k těmto proměnám, protože mají obavy, že zase to bude nějaká skupinka, která na něčem vydělá velké peníze a efekt bude nakonec minimální. A tak, paní profesorko, to jsme přesně, kde jsme byli na začátku. Za prvý je otázka, jestli ten stát má kvalitní instituce,
které navrhnou dobré politiky. Politiky ve smyslu kombinace nějakých incentivů a vlastně bavíme se o kombinaci motivace a zákazů. A ta první otázka je, jestli máme kvalitní instituce, které vytvoří kvalitní návrhy. To je první moment. Druhý moment je, že tím, jak ta naše země funguje už poměrně dlouho, tak i kdybychom měli ty kvalitní lidi, kteří navrhnou ty kvalitní opatření, dokonce bychom měli někoho, komu by to podařilo slušně odprezentovat, tak ta veřejnost má velkou nedůvěru k těm institucím. Či dokonce i ty věci, které jsou dobrý, čelí tomu té nedůvěře té společnosti. A poslední věc, ve které podle mě děláme chybu a vlastně učíme se to všichni. Já se to učím na úrovni Evropské unie. Myslím si, že velká změna nyní probíhá v Americe v téhle oblasti. V okamžiku, kdy většina lidí si uvědomí, že za prvý to takhle dál nejde a za druhý je to věc jako elementární lidské odpovědnosti si říct, já nechci, aby mé děti trpěly za to, že jsem jim zdevastoval zemi. A většina lidí tohle chápe, že to je špatné zdevastovat zemi pro naše děti a pro děti jejich dětí. Tak v okamžiku, kdy tohle je konfrontováno s tím, že ten člověk začne mít strach, že ty kroky, které povedou k tomu zlepšení, budou mít drastický dopad na jeho životní úroveň, tak tu chvíli on se pokusí tu první věc potlačovat. Čili a ono ekonomicky, fakticky je nespochybnitelný, že ta snaha o čistší fungování ekonomiky společnosti nemá zdaleka jenom náklady, ale má taky obrovský výnosy. A já si opravdu myslím, že dokonce i v tom středním horizontu to bude mít pozitivní dopad na kvalitu našeho života, tak tohle musíme umět věrohodně prezentovat. Samozřejmě pokud část lidí pod pojmem klimatická politika získají pocit, že místo toho, aby si koupili auto za 200 tisíc, bude auto stát milion, protože to bude muset být pouze vodíkové auto nebo elektromobil, tak je to samozřejmě vyděsí. Ale pokud jim řeknu, že vlastně ještě ten větší dopad než to, že část lidí, zejména firem, přesedne na čistý auta, bude to, že zásadně zlepšíme dopravu na železnici, zásadním způsobem zlepšíme hromadnou dopravu uvnitř měst. To znamená, že vlastně pro ty lidi bude mnohem výhodnější cestovat těmi vlaky, tramvajemi nebo nějakými elektrotrolejbusy nebo něčím takovým po městě, tak v tu chvíli a vlastně v tom městě ubude těch zaparkovaných aut a bude tam spoustu veřejného prostoru, ta kvalita toho života tam bude dramaticky lepší. Nemluvě o tom, že lidi nebudou mít astma, nebudou se léčit s velmi vážnými chorobami, které souvisí s kvalitou životního prostředí, tak v tu chvíli si myslím, získám na svoji stranu jako víc těch podporovatelů. Čili ta chyba se dá udělat jako ve spoustě věcí. A někdy tady musím říct, že i ty velmi radikální zastánci, kteří vlastně mají velmi dobré důvody pro to trochu to alarmismu do toho dávat, že musíme, děláme málo a tak dále, tak vlastně to někdy může být téměř až kontraproduktivní, protože my musíme vlastně přesvědčit většinu lidí, že je to dobrá věc, hlediska zodpovědnosti, ale že je to taky něco, co jim něco přinese, co ne, že jim něco odebere, ale něco jim to taky dá. A taky samozřejmě, že to bude fungovat, že ta náhrada za to auto, městská hromadná doprava, všechny tyto věci jsou nesmírně důležité a zase hovořili jsme o tom, proč u nás se nestaví železnice nebo proč to jde všechno velice pomalu. Já když jsem viděla jenom z Německa, jak se rozhodli potom udělat trasu do Vídně přes Mnichov, tak jsem se jim ani moc nedivila, když jsem si vzala, jakým způsobem u nás probíhají ty modernizace, jaké jsou plány, co se vlastně udělají. Myslím, že v tom Národním fondu obnovy nebo v těchto představách je ta železnice tam vypadá zase jako velice jako spíš jako otloukánek, než že bychom očekávali, že prostě opravdu přijde moderní železnice, která bude nahrazovat jak leteckou dopravu, tak prostě automobilovou dopravu. A on ten rozdíl, jestli můžu k té železnici, já jsem velký fanda do železnice a kamkoliv přijedu, tak vždycky tam jezdím vlakem, minimálně aspoň na místě. On ten rozdíl je tak trošku v detailu. Ta poslední verze toho plánu je opravdu k té železnici jako vstřícná, je tam spoustu hezkých věcí,
Ale vlastně tam vidíte, že opravíme nádraží, elektrifikujeme trať, zlepšíme zabezpečovací zařízení. To všechno technicky je pravda. Ale chybí mi tam, že třeba vím, že z Brna, já jsem rodilý Brňák a tam ten příklad vidím líp než v Praze, jsou minimálně dvě významné tratě, které vedou z Brna, které nejsou elektrifikované a které jsou těžko využitelné na dojíždění do práce. Kdyby místo toho ta vláda řekla, že třeba zrovna v tom Brně tyhle dvě tratě budou během 3 let modernizované tak, že tam budou jezdit elektrické soupravy, bude tam 30-minutový takt, budou svedeny autobusové linky na nádraží, budou tam parkovací místa, aby ti, kteří tam přijedou autem, tam zaparkovali, přesednou do toho vlaku a místo toho, aby jeli přes hodinu do brněnského centra, tak tam budou za 20 minut vlakem. Tak ono to vypadá úplně jinak, než když řeknete 2 miliardy na rekonstrukci nádraží, 1,5 miliardy na elektrifikace trati a 900 milionů do zabezpečovacích zařízení. Pod tím já nic nevidím. A navíc si dokonce můžu říct, co zase budou teda zakázky, to jsem zvědav, kdo to dostane. Kdyby mi někdo řekl, ne, do každého krajského města já během následujících 3-5 let upgradeu jednu nejvýznamnější neelektrifikovanou trať na příměstskou dopravu, zavedu na ní nějaký takt, přeorganizuju tu dopravu, udělám tam parkoviště a celou tu infrastrukturu, tak si myslím, že to působí úplně jinak, než tady tenhle náš jako rádoby technokratický přístup, který ještě teda bych shrnul slovem, že ten plán vypadá tak, že ten dostal ten za zvono a dohromady jsme nedostali nic, protože to je ta naše zásada. Každý něco dostal, ale ten výsledek prostě nebude vidět. Jasně, tohle to je, myslím, asi typický a možná Češi na základě vlastních zkušeností, a moc se vám ráda, když říká, jaká je česká povaha, ale na základě mnoha zkušeností prostě už a priori se dívají, že zase toto bude určitý problém a bude to trvat dlouho a bude to nelogické a nebude tam návaznost a prostě něco se někde postaví a nebude to mít žádný význam. Ale když mluvíme o té zelené ekonomice, je tam docela zajímavé některé věci, které jsou možná objektivně dané. Mě jedna kolegyně členka naší vědecké rady upozornila na to, že vlastně se v tuhle dobu prodražil obchod se zámořím, mnoho firem omezilo tento obchod se zámořím, i když jako trochu to zase jako zlevnilo, ale pořád je to dražší, nežli to bylo předtím. Toto vlastně je také něco, co může přispět vlastně k zelené ekonomice a může to podpořit i tu myšlenku toho té výroby nebo návratu výroby zpět na území těch jednotlivých států. Protože v momentě, kdy je to drahé to dovážet přes oceány a podobně, takové ty věci běžné spotřeby, tak by to mohlo obnovit vlastně i tu výrobu, možná je to velice důležité i třeba i u potravin, produkce. Jak se díváte na tyhle ty věci? Ano, tam je spoustu mechanismů, které teďka budou hrát Evropě a taky Americe podle mého názoru do karet. Samozřejmě, že by bylo férové, aby třeba ta doprava těmi velkými loděmi byla nějak zdaněná z hlediska CO2. Ale je zároveň pravda, že ta doprava je bezkonkurenčně efektivní z hlediska vynaložené energie. Protože ty obrovské lodě, které jdou navíc relativně pomalu, ta efektivita je tam obrovská. Ale jsou dva mechanismy, které fungují a které fungovat budou. Ten první mechanismus je, že ty země, jako je Čína, z toho obchodu hodně zbohatly. A tím, že hodně zbohatly a na náš úkor, protože ty pravidla nebyly prostě dobře postaveny, tak jim rostou mzdy. A ty mzdy se dostávají na úroveň, že když k těm mzdám se přičte určitá neefektivita daná tou komunisty řízenou, často skorumpovanou ekonomikou, přičte se k tomu ten transakční náklad, ten dopravní náklad, přičtou se problémy s flexibilitou, protože pokud to zboží sem cestuje 3 měsíce, tak je to něco jiného, než kdybychom ho dovezli třeba z nějakého velkoskladu třeba ve Španělsku. Tak tohle prostě vede k tomu, že ta cenová konkurenceschopnost klesá. A další podstatná věc je, že často ta zelená politika je vlastně labelovaná nebo je označovaná jako snaha nebo jako něco, co povede ke konci evropského průmyslu, protože naše firmy budou muset se potýkat s těmi klimatickými omezeními. Tak pokud pominu to, že vlastně ten trend na tu snahu o
opravdu dramatické zrychlení ochrany klimatu se odehrává jak v Americe, tak třeba v Číně. Tak kromě toho Evropská unie chce zavést takzvaný border adjustment mechanismus, který bude znamenat, že v případě, že budeme dovážet zboží ze země, ve které ty emise nejsou spoplatněny tak jako u nás, tak se to bude prostě doclívat. Čili to bude další mechanismus, který bude bránit k tomu, aby ty firmy kvůli regulaci vlastně preferovaly dovoz nad zdejší výrobou. Čili já si myslím, že ten takzvaný insourcing, který vlastně ještě teďka posiluje ta krize v tom, že se ukázalo, že strategická závislost na dovozu některých věcí může být jako komplikovaná, může se obrátit ve velký problém. Třeba teďka existuje určitá obava nad tím, že Indie nezvládá pandemii, tak zaprvé se všichni děsíme toho, jestli tam nebudou vznikat nějaké další nebezpečné mutace, ale taky Indie hraje obrovskou roli ve farmaceutickém průmyslu, spoustu léků vyrábí a vyrábí komponenty na výrobu těch léků. A v okamžiku, kdyby tato výroba, tyto dodávky nebyly dostupné, tak to vlastně poznamená celý svět. Či nastupuje tak trošku trend to posilování té strategické suverenity. V Evropské unii se to třeba odehrává už ve dvou věcech. První jsou baterie, které jsou zásadní jak pro elektromobily, tak pro energetiku. Vznikl na to nějaký plán, bateriová aliance a tak dále. A vlastně to bude trvat jako relativně krátkou dobu, než Evropa v tom bude plně soběstačná. Další plán, který se rýsuje, je třeba na mikročipy. Teď to vlastně celý automobilový průmysl po celém světě má problém, že je nedostatek mikročipů, které se vyrábí výhradně v Asii, takže bude určitá snaha rozvíjet jako kapacitu výroby tady, stejně tak, jako to bezesporu budou dělat Američané, a samozřejmě ta zdravotní oblast. Čili myslím si, že opravdu ten trend, že větší část té výroby se bude přesouvat zpět, ten bude probíhat, ale zároveň to nebude vytvářet dramaticky vysoký počet pracovníků, protože ta výroba bude prováděna mnohem produktivněji, než tom bylo v tom zahraničí. To znamená větší robotizace, automatizace a tak dále. Já jsem hodně přemýšlela o tom, jestli po pandemii my vlastně budeme moci žít, nebo mnoho lidí se říká, pandemie skončí a bude se žít tak, jako se žilo předtím. Všechno bude prostě probíhat, bude takto masová letecká doprava. Když si představím velká obchodní centra, kde je obrovská koncentrace lidí, vlastně už i rodiny, které si dělaly takřka víkendové návštěvy obchodních center, nebo teda o víkendu celodenní návštěvy obchodních center. Pro mě, jsem ze staré školy, jako bylo vždycky nepředstavitelné, jak někdo může pracovat v těch obrovských kancelářích, kde každý má tu svoji koji, kde sedí. A najednou se ukázalo, že tohle to je asi taky jeden problém prostě šíření té pandemie i v tom vyspělém světě. V jiných zemích to může být i otázka hygienických podmínek a podobně, ale v těchto zemích vlastně ta koncentrace těch lidí, když si vezmete, když někam člověk letí, jako to stále menší místo, které je tam k dispozici, čekání na letišti a podobně. Myslíte si, že ten svět se nebude muset nějakým způsobem měnit? Protože dobře, můžeme hovořit, koronavirus není. Co může být za chvíli, co může být za 5 let, za 10 let? Nečeká nás vlastně něco takového, pokud nezměníme ten životní styl? Nečeká nás něco takového jako dlouhodobě? Někdo říkal, podívej se, příroda se brání. A zdá se, že se jí to daří. Už toho má prostě plné zuby. Co si myslíte? Já si myslím, že ty změny, které směřují na ochranu životního prostředí a klimatu, ty prostě budou probíhat a budou se podle mě zrychlovat. To, co bylo dřív normální, že jsme plundrovali tu naši zemi kvůli tomu, abychom vytvářeli ty krátkodobé zisky a taky si tím zvyšovali životní úroveň, prostě už teďka není tolerovatelný. Čili tohle se prostě posouvá. Posouvá se spoustu jiných věcí. Myslím si, že tolerance, podle mě bude i klesat tolerance k jiným jako šíleným věcem, jako je prostě dětská práce a tak dále. A ten svět se posouvá, z mýho pohledu se posouvá jako správným směrem. Druhou věc, kterou vlastně, když jste začal, mě hnedka první napadla, my teďka stojíme ve fázi, mluvili jsme o tom stovky miliard korun, které můžeme vynaložit do ekonomiky proto, abychom se pokusili tu ekonomiku víc vrátit k tomu růstu. A ne proto, že bychom asi ani vy, ani já by posedli HDP,
ale protože chceme, aby co nejméně lidí utrpělo v té krizi nezaměstnaností, poklesem příjmu a tak dále. Ale zároveň podle mě ta snaha podpořit tu ekonomiku nesmí vést k tomu, že budeme podporovat ekonomiku roku 2010 nebo ekonomiku roku 1990, což já občas u nás tak trošku vidím. Čili myslím si, že tohle musí být jasný. Některé změny jsou úplně jasné. Například čteme o stále více institucích, které budou mít méně kanceláří, budou spolíhat víc na online technologie. Možná v tom turismu se minimálně krátkodobě taky lecos přihodí. Ten větší důraz na ochranu planety a klimatu taky povede k tomu, že některé věci se zdraží a jiné naopak se začnou jako rychle rozvíjet. A já mám jenom obavu, já si nemyslím, že vlády by měly být ty, které budou linkovat to hřiště a říct, tahle aktivita bude dobrá, takže já ji podpořím, tahle bude špatná, takže ji pomůžu jako do hrobu. Myslím si, že to není jako úplně správný. Já jsem třeba fanda, že samozřejmě ta klimatická politika se neobejde bez jako regulace, ale ta regulace by měla být takzvaně technologicky neutrální. Čili měli bychom si říct prostě, co je ten cíl. Pokud je cílem snižovat emise CO2, tak se k tomu můžeme dostat například tím, že CO2 budeme spoplatňovat. Ale já nebudu říkat těm automobilkám, jaký mají vyrábět auta. Nebudu lidem říkat, jako jestli můžou letět letadlem nebo ne. V podstatě velký pokrok bude jenom znamenat to, když prostě to CO2, který vzniká v tom letadle, bude prostě zdaněné podobně jako CO2, které vzniká někde jinde. A myslím si, že potkávají nás krize, které neočekáváme. Myslím si, že ta minulá světová ekonomická krize, ta se dala očekávat, protože jsme prostě volili špatný ekonomický politiky a prostě ta touha po zisku se v řadě sektorů ekonomiky vymkla kontrole a vlastně zahubila sama sebe. Tady tuhle krizi, tu pandemickou, jsme mohli očekávat a nemohli jsme vědět, že nastane s tímto koronavirem, který naštěstí ještě není asi nejhorší vir, jaký si to budeme představit právě teď, ale možná přijde nějaká jako další krize, kterou možná jsme si taky mohli představit, ale vlastně nás jako strašně zaskočí, že to souviset s tím klimatem, že to souviset s něčím úplně jiným. A vlastně na tu krizi, protože nevíme, jaká bude, my víme, jaký byly ty minulý krize a nevíme, jaký budou ty příští, se můžeme pouze připravit podle mě tím, že ty státy, ty ekonomiky, ty společnosti budou odolný a budou mít kvalitní instituce, které v okamžiku, kdy ten problém vznikne, začnou velmi kompetentně pracovat. A ta jejich kompetence bude natolik evidentní, že i když u moci budou někteří ti spíše jako populističtí politici, kteří neoplývají nějakým nadhledem a nějakým schopností nějak systematicky pracovat, ale dostanou ty věci předkládány v takové míře kvality, že nakonec i to lidi budou schopni provádět kvalitní rozhodnutí. Já mám tady jeden dotaz z chatu, právě týkající se institucí. Vy jste zmiňovala EGAP a ČEP. A ten dotaz je, není to vlastně klasický příklad selhání institucí, které měly vyvažovat nějakém směru politické směřování? Určitě pokud mluvíme o těchto institucích, tak ty neselhaly, ale to jejich zadání bylo špatný prostě. Protože oni dělali to, co měli. Oni pojišťovali rizika, která jsou komerčně nepojistitelná a šli do takového rizika, které prostě není pro mě žádné překvapení, že se naplnilo. Čili samozřejmě, pravděpodobně, kdyby tam byli kvalitnější lidi, tak by asi více upozorňovali na to, že ten problém jako může nastat, ale v některých případech je to prostě dokonce jako špatné politické zadání. Já si vzpomínám, jak jeden můj kamarád mi říkal právě někdy kolem událostí na Majdanu, že už jako nějakou poměrně dlouhou dobu, spíš měřitelnou na čtvrtletí než na týdny a měsíce, vlastně do Ukrajiny nikdo nepodporoval vývoz, protože bylo zřejmé, že je to ekonomicky nesmírně riskantní a údajně my jsme byli jediní, kteří stále tu podporu poskytovali. A samozřejmě často je to taky jako o špatně nastaveném nějakém morálním riziku, protože pokud ten podnikatel nenese žádné riziko za to, že ta transakce nakonec dopadne špatně a celé to riziko přijímá stát, tak je to samozřejmě špatně a vede to k tomu, že morální riziko je prostě příliš vysoké. Já si myslím, že je to vůbec otázka dobré analýzy, dobré politické analýzy jako situace v každých zemích. To by mělo být asi vždycky součástí toho rozhodování a
v rozhodování o tom, do čeho investovat, do čeho neinvestovat, kam teda vlastně je bezpečné jít, a zase je to fungování vlastně nezávislých institucí, které mohou poskytovat i tyto informace, ale to i v soukromém sektoru. Takže to je asi to poradenství docela důležité. Další otázku, kterou bych ještě dala teďko, už teda to jsou takové ty spíš otázky, co přišly navíc. Uvažuje Evropská unie v souvislosti s financováním dluhu po covidu o vytvoření společných evropských dluhopisů? Ty společné dluhopisy vlastně vzniknou, protože z těch společných dluhopisů je financovaný ten druhý rozpočet Evropské unie. Ono totiž, a myslím si, většina posluchačů to ví, evropský rozpočet je velmi malý. Evropský rozpočet se pohybuje v oblasti 1% HDP. To je jako kdyby český státní rozpočet měl velikost 55 miliard a ne 1500 miliard. A to znamená, že uvnitř toho evropského rozpočtu se nedaly najít nějaké peníze, které by se použily na podporu těch ekonomik v krizi. Či vlastně Evropská unie se rozhodla, že vytvoří druhý rozpočet, který bude sloužit teďka jenom, vlastně by to mělo běžet 3 roky, na podporu ekonomik po krizi. A protože členské země nebyly ochotny, tak říkají, z nadřevo dát peníze na tento rozpočet, tak ten plán bude financován společnými dluhopisy, které by se měly v horizontu, já si to teďka nepamatuju, řádově 20 až 30 let splatit. A do té doby se vlastně musí členské země Evropské unie domluvit, jakým způsobem tady tyto dluhopisy splatí. Je to do určité míry výjimečná, není to poprvé, protože něco podobného v menším rozsahu na jiný účel se odehrálo v té minulé finanční a ekonomické krizi, ale je to ve velkém rozsahu, opravdu je to, ten balík celý má výši 750 miliard euro a je téměř tak velký jako ten 6letý rozpočet, který je něco přes 1000 miliard euro. A ta diskuze o tom, jakým způsobem ty dluhopisy budou uhrazeny, protože neexistuje právní možnost, aby Evropská unie začala kumulovat dluh, to je prostě smlouvami jako vyloučené, čili bude složitá diskuze o tom, jak to bude splaceno, protože jsou 3 možnosti. Buď toto v budoucnu bude splaceno na úkor toho standardního rozpočtu, což by znamenalo, že finančně by vlastně Evropská unie byla do značné míry paralyzované. Může to být splaceno tím, že členské země budou odvádět do rozpočtu větší příspěvky, anebo to může být splaceno tím, že se členské země rozhodnou, že umožní Evropské unie, aby měla vlastní příjmy, například asi nejčistší a ekonomicky korektní by bylo, aby to byly příjmy například spojené s různými uhlíkovými daněmi a tak dále. Já už možná úplně závěrečnou otázku, pak můžeme k nějakému shrnutí, ale jak to vypadá momentálně vztahy s Velkou Británií? Pro mnoho Čechů, studentů, jsme na vysokoškolském prostředí, je třeba ta otázka spolupráce, možnost jezdit do Británie na britské univerzity v rámci výměnných pobytů. Hodně se to projevilo i třeba v evropských projektech, kde najednou Velká Británie vypadává. Myslíte, že je nějaká šance na zlepšení té situace těch vzájemných dohod? Já nechci jako Jindřich Šídlo, nebo kdo to ve Šťastném pondělí říká, že stojíme na křižovatce, ale my stojíme teďka někdy v půlce cesty v budování vztahu s Velkou Británií. Asi všichni víme, že vlastně to nastavení toho vztahu po Brexitu nebylo řízeno nějakou ekonomickou racionalitou, ale bylo řízeno jako ideologií Borise Johnsona a té části britské politiky, která neakcentovala hledání nějakého efektivního řešení, ale akcentovala různé politické symboly. Čili ano, došlo k mnohem většímu poškození toho vztahu ekonomického i politického, než bylo nezbytně nutné Brexitem. A konec konců vidíte, že ten propad toho obchodu krátkodobý byl jako obrovský. A část toho propadu bude trvalá, část toho propadu se podle mého názoru bude vracet. Stejně tak londýnské city brutálně utrpělo obrovský odliv, tuším tisíce miliard euro mimo. A zase, myslím si, že londýnské city neskončí, ale ten dopad je mnohem větší, než se čekal. Ale v zásadě máme 2 možnosti teďka. Ta jedna možnost je, že bohužel na základě těch
pravidel, které nás moc blízko k sobě nedostaly, opravdu nás odtáhly hodně daleko od sebe, jak ekonomicky, tak do určité míry politicky, tak vlastně si řekneme, že to je jako to maximum toho vzdálení a v rámci toho, jaký bude existovat politický prostor a v rámci nějaké racionality se začneme přibližovat, což by bylo podle mě perfektně možné, aby by to jednoznačně v zájmu obou těch stran. Ti vyjednávači by uměli hledat vzájemně vyvážené balíčky, které by tu situaci postupně jako zlepšovaly. Ale může se stát, že pokud převáží ten dnešní kurz britské vlády a toto bude ten hlavní kurz té politiky britské a ukazuje se, že ten nacionalismus vyhrocený tady ještě spojený s nějakou historickou reminiscencí něčeho, co se v žádném případě obnovit nedá, o tom snad jako rozumný člověk jako nemůže pochybovat, je prostě strašně chytlavý, tak pokud toho bude pokračovat, tak ta divergence bude pokračovat. Protože ten mechanismus vlastně zachoval a posledně ekonomicky přece jenom v některých oblastech poměrně jednoduchý obchod, ale ten je podmíněný tím, že nebude docházet k regulatorní divergenci. To znamená, Britové se nevydají regulací jinam než Evropská unie, nebo Evropská unie se nevydá někam jinam a ti Britové ji nebudou chtít následovat. V okamžiku, kdy začne docházet k těmhle divergencím, tak vlastně v rámci těch pravidel dojde k dalšímu vzdalování, což by nebylo šťastné. A myslím si, že i když to vypadá, že jako akcentují tu ekonomiku, tak myslím si, že ta míra toho ekonomického vzdálení souvisí s tou mírou toho politického vzdálení. Protože naopak, kde je ta ekonomická provazba velmi velká, tam také jako chtě nechtě dochází k té konvergenci té politiky. A tohle bude poslední otázka, která mi přišla z chatu teďko. A myslím si, že by možná mohla být takovým trochu pohledem i optimistickým na závěr. A je tu otázka, od které země nebo zemí bychom se měli v oblasti environmentální politiky nejvíce učit. Co vám připadá, že někde se daří, někde bychom se mohli tím inspirovat? Samozřejmě máme třeba různé podmínky, ale něco, co by nás naplňovalo optimismem, že z těch problémů, kterým nyní čelíme, klimatická krize, pandemie a podobně, že jsou příklady, řeknu to, co je populární teď, dobré praxe, něco, co někde opravdu funguje. Já si myslím, že právě ta Evropská unie je unikátní v tom, že ona by měla umožňovat ten přenos té dobré praxe strašně jednoduše prostě. Protože víme o sobě spoustu a navíc jsme v neustálém kontaktu a mě stále šokuje, jak málo se to děje, nejenom v České republice. V případě té zelené politiky samozřejmě průkopníkem řady řešení je Německo a ta diskuse vůbec není o tom, že bychom měli kopírovat Německo, protože to Německo začalo před nějakými 15 lety nebo kudy. A to Německo prošlápalo spoustu slepých uliček, ale vlastně třeba v té energetice už je v Evropě jasně vidět, co funguje, co je technicky, technologicky velmi dobře proveditelné. A jenom my záměrně nebo pod vlivem nějakých lobby předtím zavíráme oči a jdeme tvrdošně tou českou cestou, která se zdá se není dostala jako opravdu do slepé uličky, ale myslím si, že to Německo je taky zajímavý z hlediska fungování institucí. Vlastně ta pandemie podle mě tak trochu odhalila, které země mají jako dostatečně kvalitní instituce, jako třeba Kochův institut v Německu, anebo které země, to byl zřejmě případ Rakouska, možná ty instituce nemá, ale je schopno velmi rychle převádět ty rozhodnutí těch zemí, které ty instituce mají. Čili myslím si, že té materie na to učení je se spoustu. V případě ochrany životního prostředí bezesporu Skandinávie je úžasná. Věci, jako je cirkulární ekonomika, efektivní využívání jako zdrojů, to je prostě skvělý model. V té Skandinávii se podle mě dá učit jako i různé věci, které se týkají třeba organizace práce a tak dále. Čili já myslím, že není úplně třeba si vyhledávat jeden ten příklad, ale v podstatě je to tak trochu, jako kdybyste šla do supermarketu, ono se vám tam spoustu věcí nabízí, a není tak nesnadný pochopit, co jsou ty dobré produkty. V případě digitalizace státní správy Estonsko, to je notoricky známý příklad. Třeba zrovna v téhle oblasti bych se určitě neinspiroval v Německu nebo v Rakousku, což jsou jako v tomhle velmi konzervativní země, taky trochu k jejich škodě. Ale třeba to Estonsko v tom odvedlo úžasný kus práce. Či těch věcí je jako spoustu. Zdá se, že některý jako
chápeme. Někde jsem se dočetl, že vlastně k vysokorychlostní železnici hodláme převzít jako kompletně ty standardy a systém jako francouzský, což se zdá být jako docela dobrý nápad, protože vlastně ti naši experti se mohli po Evropě porozhlédnout, podívat se, kde to jak funguje a zvolit nějaký přijatelný model. Či nemyslím si, že musíme kopírovat jednu nějakou zemi, ale mám pocit, že je potřeba, abychom se myšlenkově otevřeli. Jedna část toho dnešního problému je, že tahle země se do sebe čím dál tím víc myšlenkově zavírá. My chceme žít tu naši českou realitu, ten náš český pohled na věci, třeba například v té energetice, je to asi patrný úplně nejvíc. A vlastně všechny myšlenky, které přicházejí, že ono je to možná jinak a možná to jinde funguje úplně jinak a možná bychom měli investovat do něčeho jiného, tak se je prostě snažíme zapudit. A to je obrovská chyba. Já neříkám, že to, jakou cestou se vydají ostatní, je vždycky automaticky správný. Ale když vidíte, že jsou to jako v podstatě desítky zemí a vlastně ten náš model přemýšlení nikdo nepřejímá, nikdo ho nepodporuje, tak pak je, myslím, nejvyšší čas se zamyslet za to, jestli jsme něco neopominuli a prostě neděláme chybu. A bohužel do toho velmi originálního českého přístupu se dostáváme jako docela často a v případě té pandemie to vedlo opravdu k tragickým ztrátám. To nestavění těch železnic, nemodernizace energetiky, přehlížení problému životního prostředí, přehlížení problému v zemědělství není tak patrné, ale ta podstata a ty důsledky jsou bohužel jako dost podobné. Tak myslela jsem si, že skončíme trochu optimisticky. To se úplně nepodařilo. Oj. Myslím si, že jste asi vyjmenoval mnoho těch problémů, který nás sužuje a mnoho začíná u institucí, kterými jsme začínali, nefunkčními institucemi, ale mnoho asi záleží také na vzdělání, systému vzdělání a na podpoře lidí, kteří přemýšlí jinak, hledají své vlastní cesty, dostávají prostor, aby ty cesty nalézali, aby lidé mohli se stýkat, získávali znalosti, zkušenosti ze zahraničí, které opravdu nemají znamenat, že se opakuje totéž, ale mohou být inspirativní. A právě těm inspiracím si myslím, že hodně může přispět i kvalita vzdělávání v této zemi. Takže já vám moc děkuji za... Jestli ještě můžu k tomu jednu poznámku. To je podle mě ta optimistická věc. I v té pandemii se vlastně ukázalo, že celá řada našich expertů je prostě na světové úrovni. A prostě od začátku měli absolutní vhled do toho. Uměli velmi dobře jako číst tu situaci. Bohužel ten náš stát nebyl schopný tu expertizu využít. Ale myslím si, že to platí obecně, že máme stále ještě relativně kvalitní vzdělávací systém, který by se dal zlepšit. Máme tady velmi mnoho lidí, kteří tady zůstávají, kteří tady podnikají, kteří jsou tady aktivní, ale bohužel tu energii se nepodaří použít na to, abychom zásadním způsobem pomohli té společnosti. Čili to je prostě obrovská šance, pokud chceme vidět něco optimistického. A to já je optimistické. Také myslím a vidím tu budoucnost v našich studentech. Doufám, že nás naši studenti také poslouchali. A že nás poslouchali i teda naši kolegové, učitelé, i lidé ze všech možných oblastí života a že budou o těchto věcech také přemýšlet a já vám moc děkuji, že jste tady otvíral na mnoho otázek, otevřel, které budeme o nich přemýšlet do budoucna a možná i diskutovat v těch hodinách našich v rámci univerzity. Děkuji. Moc děkuji. Bylo mě velkým potěšením a přeji vám, ať se vám vede. A hlavně dávejte ještě stále na sebe hodně pozor. Děkuji. Mějte se hezky.